Zdravím vás, tady je Barbie. Dneska vám ukážu náš rockový koncert. No ale nejdřív musíme si postavit naše pódium. Tohle to všechno tady zůstalo na mě. Já bych si tak trošku zabrnkala. No raději ne. Musíme se první pustit do našeho pódia. Tak ale čím začneme první? Že by tohle... Raději se podívám do návodu. Aha, aha, to patří sem, tohle tam. OK. Uf, to je tíha. Tak, zvládla jsem to, super. Teď ještě tohle, jejda, to je tíha. Tak to nedám. Always. Kde je ta Summer? Už tady měla být. Snad mi pomůže. Oh, Summer. Summer, dobře, že jsi tady. Pojď mi prosím tě pomoct. Tady to chytneme, ty z této strany a já tady z té druhé a hodíme to nahoru. Dobrý, tak jdeme na to. Jedna, dva, tři, hop! A je to tam, super, high five! Jsme dobré. Chelsea, Chelsea, kde jsi? O, tady jsi. Už je čas, jo. Už jdu. Chelsea, je čas se připravit na koncert. Uf, to byla dřina. Dám si chvilku pauzu a pak začnu s přípravou taky. No ale první se musím napít džusu. To je dobrota. No a rychle na to, nebo koncert za chvilku začíná a já mám vlasy v různém stavu. Je, a kde je Chelsea? Málem bych na ní zapomněla. Chelsea, Chelsea, už je čas, rychle se připrav. Pomůžu ti vlásky udělat. A pojďme se rychle převléct. Tak jo, tak si ještě přezuj botky a já za chvilku přijdu. Tak jo, Chelsea. Jsi připravená? Ano. Tak jdeme na to. Vítám vás na našem koncertě, jsme Barbie Rockers, já jsem Barbie, na kytaru vedle mě Chelsea a za bubny je Summer. Jedem!
Zábavné hraní Kids Sun.